Já vás vítám u pořadu Zpátky k jídlu. Ten pořad by si nemohl přát lepšího hosta, než sedí po mé levici. A je to Margit Slimáková. Ahoj, Margit. Ahoj, Moniko, díky za pozvání. Margit je mediálně velmi známá, nicméně řeknu, že jsi specialistka na zdravotní prevenci a na výživu. Je to takhle v pořádku, nebo ještě bys něco dodala? Děkuji, přesně. Prosím tě, co třeba v souvislosti se stravováním nebo s jídlem obecně tě poslední dobou nejvíc vytočilo, nadzdvihlo, rozčílilo? Možná nejvíc současnosti v souvislosti s tou tady pandemií v uvozovkách, kterou jsme tady měli mít. Já si myslím, že teda nebyla žádná, ale OK, měli jsme ji tady mít. A bylo to vlastně pozastavení těch farmářských trhů, znemožnění nakupování té úplně nejlepší stravy, protože my sice víme, že koronavirus je infekční nemoc, ale my už velmi dobře víme, že není vlastně nebezpečné, bo ti lidé neumírají na ten virus. Vlastně závažnost toho onemocnění spočívá v jejich metabolickém zdraví. Vlastně tento virus si vybírá, napadá nebo je nebezpečný pro lidi, kteří mají značnou nadváhu, vysoký krevní tlak, cukrovku druhého typu. Tyto nemoci spojované vlastně se zánětlivostí chronickou dlouhodobou, do toho chronického zánětu přijde akutní zánět a máme super zánět a tito lidé mají ty potíže a třeba skončí na těch jednotkách intenzivní péče, popřípadě umírají. Takže my, když se vrátíme, my potřebujeme se o sebe co nejlépe starat, co nejlépe jíst, jíst tu protizánětlivou stravu, což je to, ta zelenina, ovoce, je toto čerstvé jídlo. Potřebujeme se hýbat venku, dýchat čerstvý vzduch. A vlastně ty první zákroky toho státu, a nejenom první, oni trvali měsíce, šli úplně proti tomu, co bychom měli dělat, aby jsme zůstali zdraví a udrželi to zdraví. Co ti naopak udělalo radost a řekla jsi si, no konečně. Já bych řekla konečně, poté až se začaly rozvolňovat ty opatření, že ti lidé vlastně se vrátili jako a začínají podporovat naopak, jako, že mnoho lidí chápe jako tady tohle, co se stalo neprávem a o to více podporuje a udržuje vlastně ty malé firmy, malé pěstitele, chovatele, nějaké malá bystra, kavárny, vlastně, že se snaží udržet, zachránit vlastně, aby jim pomohla po tady té době, kdy oni byli jako naprosto bych řekla jako neférově až jako nějakým způsobem omezovaní. Takže to jsme tedy zmapovali etapu koronavirovou, co se týče jídla a pozitiv a negativ. Pořad se jmenuje Zpátky k jídlu a ty velice často používáš při svých přednáškách a ve svých článcích, používáš sousloví skutečné potraviny nebo skutečné jídlo. Můžeš prosím tě ještě jednou vysvětlit, aby jsme byli v obraze, co to vlastně je? Skutečné jídlo nebo potraviny, podle mě jsou potraviny, které jsou buď základní, to znamená rostlinné potraviny, ideálně vyrostlé z kvalitní půdy, jakékoliv živočišné potraviny, ideálně ze zvířete kvalitně krmeného a slušně s ním zacházeného. A pak tam patří vedle těch základních potravin minimálně průmyslově upravené potraviny, což já můžu říct takové domácí úpravy, fyzikální úpravy, to máslo, které si slučeme v kuchyni, když budeme chtít, jsou to fermentované zeleniny, bílé obyčejné jogurty, vlastně plnotučné. Takže tyto potraviny a jídla z těchto potravin, to je základ zdraví, je to základní vlastně výživové doporučení, které když budeme dodržovat, tak po pár měsících každý z nás pak už pozná, co má dělat dál, jo? Jestli zrovna on je typ, který je mu lépe, když jí více bílkoviny z masa nebo z fazolí, když tu zeleninu vaří nebo ji jako více zasyrová. To už jsou detaily, ale základ, který musíme jako všichni nebo pro zdraví potřebujeme dodržovat, jsou skutečné potraviny a v rámci těch někdo může jíst třeba i převážně rostlině a někdo úplně naopak třeba nízkosacharidově více založené stravě paleo směru, jako více třeba na živočišných produktech. Takže kdybychom měli takovou třeba škálu a tady si představili mrkev, která byla vypěstována za bioekologických podmínek a tu si vytáhnu a sním, a to je ta skutečná potravina, tak naproti tomu by byla nějaká neskutečná potravina, což zní vlastně hezky, ale ono to tak nebude. Co by si dala na druhou stranu té škály? Kdyby někdo tu mrkev rozdrtil, vysušil, vzal si jeden kousíček a dali do sušenek, kde v sušenkách bude vlastně mouka, palmový tuk a nějaký 3% mrkvového prášku třeba. Jako jo. Neříkej to, nebo to někoho napadne, okamžitě se začne vyrábět mrkvová sušenka. Mrkvová sušenka, přesně tak, jo, to je ta škála, ale ještě, jestli můžu, abych jako některé nevyděsila, že to musí být ta biomrkev z vlastní zahrádky utržené před kuchyňským oknem. Bylo by to nejlepší, ale my nežijeme v ideálním světě. A i supermarketová mrkev je lepší než žádná mrkev. Jo? Takže já vždycky říkám každému, dělejme to nejlepší, co můžeme, ale netravme se nad tím, co už nemůžeme. Každý děláme nějaké kompromisy, máme nějaké možnosti a dělejme to nejlepší. Co by si třeba ty osobně nikdy neudělala?
Jako myslíš v jídle? V jídle, ano. Co se týče schánění jídla pro sebe, svou rodinu, vaření a tak dále. Takhle, já nemám problém koupit si i nějaké jídlo, které by někdo řekl, třeba je to sladkost a podobně, ale nepůjdu si koupit tu koblihu do toho supermarketu, ale půjdu a koupím si ho v nějaké top kavárně, kde vím, že to dělají z kvalitních surovin, že se k těm potravinám nějak slušně chovají. Jo, jako je tam úplně jiný příběh, zatím jiné chování k jídlu, vlastně jiná úcta k jídlu. Odebírají mouku třeba z nějaké právě biopekárny, anebo některé si melou svoji mouku. Jo, tohle jako za mnou stojí, takže já se určitě bych se nekrmila, nekupovala bych, nejedla bych nějaké takové ty nízkokvalitní potraviny, jako nejedla bych zbytečné potraviny, které nedodávají vůbec nic přínosného. Za mě třeba takový typický příklad je bílý rohlík, jako jo, a nějaké extrudáty a vůbec ty ultra zpracované produkty, zkrátka potravinářské, tak to jako mi přijde naprosto nesmyslné něco takového to vlastně dávat do svého těla. Jak ovlivňuje a co ovlivňuje to, co do toho těla dáváme? Protože často nám to ještě nedochází, takové to primární rozhodování bylo potom stloustnu, potom nestloustnu. Jo? To si myslím, že řeší spousta lidí, ale neuvědomujeme si, co všechno vlastně to ovlivňuje. Takhle, to stloustnutí je úplně to nejjednodušší, bych řekla, protože když budeme jíst ty skutečné potraviny, tak nemusíme vůbec nic počítat, žádné gramy, porce, kalorie. To tělo si samo najde tu svoji správnou hmotnost, jako jo, nemusíme ho převažovat, kontrolovat a tak dál. My to děláme zbytečně. To spousta lidí dělá, jo, když já dostavuju ty několika stránkové testy, výsledky, kolik tuku v které části těla mají, nebo kolik procent čehokoliv jiného. Je to nesmyslné, je to zbytečné, je to průmysl, který se živí tady na tady té zdravosti, abych řekla. Takže já to velmi poznám, se podívám na člověka, vím zhruba, co jí, že jo, podívám se na jeho 2-3 dní jídelníček a je mi to jasné. Takže skutečné potraviny jsou základem nejenom zdravé hmotnosti, i zdraví samozřejmě. A co se týče zdraví, jako výživa je základ, který nás ovlivňuje. Že jo? Ta strava, všechno, co my jíme, jde do střev. Ve střevech máme 70 až 80% našeho imunitního systému. To je vlastně obrany schopnost, které nás udržuje. Střeva rozhodují o tom, jak my tu stravu využijeme. Když nebudeme mít zdravá ta střeva, tak vlastně my můžeme pak třeba jíst i zdravě, ale to střevo není třeba schopno využít tady ty živiny. Jako jo? Tam se můžou být desítky procent rozdíl ve využitelnosti, efektivitě vlastně přechodu těch potravin vlastně té stravy. Takže strava je zásadně to jeden ze tří možná základních parametrů podílejících se na vzniku chronických nemocí. Je to kouření, nedostatek pohybu, nezdravá výživa. To jsou tři hlavní příčiny. Takže pro mě, když člověk je chronicky nemocný, tak na prvním místě by měl začít řešit tyto tři příčiny a všechno ostatní, jestli se nejedná samozřejmě o akutní případ nějaký, a všechno ostatní už jako jsou až potom ty následující kroky. Jako jo, základ by se měl vyřešit právě tím, co jíme, jak se chováme. Existuje pro laika nějaká platforma, ať už na internetu nebo někde, kde bychom třeba zjistili, jak jsou na tom jednotlivé potraviny, co se týče toxicity, nebo jak to třeba můžeme zjistit? Takhle. Jedna věc bych řekla, co se týče, kdyby někdo chtěl právě takovou nějakou průvodce tím skutečným jídlem, které a rozdíl mezi těma skutečnýma potravinama, ultrazpracovanýma, ty příklady nebo minitestík, tak jsem s kolegama vlastně z think tanku Globopol udělala edukační webovou stránku cojíst.cz. A na této webové stránce je průvodce skutečným jídlem, který ukazuje takovou tu běžnou vyváženou stravu, vyvážený talíř, ale i třeba ten talíř, když někdo chce jíst rostlině, někdo chce jíst více nízkosacharidově palosměrem. A je tam mini testík na rozdělení, jak co ta potravina je, jestli je to teda skutečná nebo ultrazpracovaná, to si každý může udělat tento testík. To je z hlediska vlastně těch skutečných potravin. A kdyby někdo chtěl z těch zpracovaných potravin jako víc trošičku možná rozhodovat jako o těch aditivech, protože já vždycky říkám, když budete jíst skutečné potraviny, aditiva nemusíte studovat, ty v nich nejsou, je to velmi jednoduché nakupování. Ale kdyby někdo přece jenom chtěl třeba, já nevím, si vybíral šumky, paštiky, jako už zpracované produkty, kde mohou být aditiva, tak je tady, mám pocit, webová stránka vlastně fairpotravina.cz, která velmi detailně jako rozepisuje to složení. Má tam jako tisíce dneska už asi produktů, jako které jsou aktuálně na českém trhu, a rozebrané to přesné složení a vysvětlení vlastně, co ta jednotlivá třeba aditiva znamenají. Kdo zná Margit Slimákovou, tak ví, že je to žena, která rozdupala takovou tu potravinovou výživovou pyramidu a vytvořila v ní krásný harmonický talíř. To je on, protože já znám vlastně takovou jinou podobu toho talíře. Podobu
zdravého talíře, který už jsem vytvořila možná je to před 10 lety, protože já jsem nejdřív tady roky kritizovala tu pyramidu. Za mě ta pyramida je vlastně velký, obrovský omyl zdravé výživy, protože podle té pyramidy ona tvrdí, že existuje jedna správná výživa. Jeden nějaký poměr bílkoviny, tuky, cukry pro celý svět, vlastně celý život každého z nás. A já s tím nesouhlasím. Jo? Jako tam může být obrovská škála, jak my se můžeme hýbat i v poměrech bílkoviny, tuky, cukry. A můžeme prospívat na velmi rozdílných stravovacích způsobech, když to bude z těch skutečných potravin. Proto jsem vytvořila Můj zdravý talíř a vlastně takovým tím vývojem toho zdravého talíře, protože to byla vlastně moje privátní, dá se říct, obrázek doporučení, které se velmi úspěšně po republice rozšířilo, vyučuje se z něho třeba i. A potom s kolegy lékaři vlastně z Globopolu jsme udělali takovou nastavu, že jsme udělali rešerši vlastně výživových doporučení celosvětově, co dneska je, včetně mého zdravého talíře, pyramid. A udělali jsme tady tohle průvodce skutečným jídlem, který si myslím, že jde ještě dál, je to ještě větší zjednodušení, protože už tam nejsou čtvrtky, ale jsou tam jenom poloviny. My jsme si uvědomili, že vlastně zdroje bílkovin a tuků jsou ty samé potraviny. Když ta potravina má bílkoviny, mají tuky, vajíce, ryby, ořechy. Takže jsme je dali do poloviny a druhá polovina toho talíře jsou ty sacharidy, kam patří vlastně obloviny, ovoce, zelenina. A takto jednodušeji se můžou potom z tohohle talíře udělat ty dvě vlastně možnosti krajové, ať už je to ta rostlinná strava nebo ta vlastně nějaká nízkosacharidová strava. Já jsem se jednou přela s jedním svým známým. On tvrdil, že Margit má na zdravém talíři houby a já jsem říkala, že ne. A teď vidím, žádnou houbu nevidím. Je tam houba. Vidíš, já se teď dívám, jestli tam máme i tady je houba. Je tam houba? Podívej se, tady jsou. Čili houby. Teď ano, ale na zdravém talíři myslím si, že nebyly nakresleno. Tak, to spíš otázka nebyli. Grafiky a tady je to. Jo, to je otázka spíš toho, jak se domluvíme, jaké zástupce těch skupin tam chceme být, aby to ti lidi pochopili a samozřejmě na té webové stránce potom oni si můžou rozkliknout, co to patří do té skupiny bílkoviny tuky, co do té skupiny sacharidy. Máme tam skupinu vlastně, co k tomu je třeba přidat. To je ten zdravý životní styl, ten čerstvý vzduch, pohyb, vlastně dobrá nálada, přátelé třeba. Ty velmi často přednášíš na jedné tvé, nebo na dvou vlastně, jednou na jedné konferenci a potom na jedné přednášce jsem byla. Říkáš to velice stravitelně, srozumitelně, člověk najednou má takový ten aha moment a říká si, takhle je to jednoduchý a odchází. Přesto setkáváš se třeba pořád s nějakým stereotypem, třeba v té společnosti, přece jenom už to děláš léta, že pořád přetrvává nějaký dotaz, který prostě zkrátka si říkáš, to už v dnešní době se nemůžou lidi takhle ptát? Takhle. Já jako ten aha moment, jak ty popisuješ, ten je úplně typický, jako po těch mých školeních vlastně nebo vystoupení, že ti lidé vlastně se jim uleví, protože zjistí, že je to mnohem jednodušší, než se to zdá, jako to téma. A zdravý zmůže každý, jako jde to, je to možné, takhle to vysvětlují. Je pravda, že vlastně máme tady 10 milionů lidí v republice a neustále chodí noví a noví lidé vlastně, jo. Takže já se ty dotazy se skutečně opakují jako mnohé a pořád vysvětluji dokola dětskou výživu, vysvětluji dokola vlastně, jak to řešit v rodině, třeba s rozporama, s různýma stravovacíma způsobama, s babičkama, s dědečkama, s odměňováním ve školkách, ve školách. Sladkostmi, to je obrovské téma, které hodně řeším teď vlastně. Poslední roky to bylo školní stravování a nově poslední 2-3 roky právě nemocniční stravování, včetně pilotního testování zlepšení nemocniční stravy, kterou máme teda schválenou jako projekt z ministerstva. Takže to jsou takové jako ty furt se opakující dotazy, možná ten nejvtipnější je jako káva a káva s mlékem, protože tady se podařilo rozšířit, že by to mělo být škodlivé, ne, není to škodlivé. Káva je pro naprosto většinu z nás úplně v pohodě a káva s mlékem taky, jestli nám nevadí mléko samo o sobě. Takže to jsou takové spíš vtipné dotazy a jako mě to obrovsky baví samozřejmě. Jaký je vlastně teď trend tady třeba u nás v České republice, co se týče stravování? Pozoruješ něco nového? Já bych řekla, že už úplně asi z celých 10 let, co jsem se vrátila ze zahraničí, tak je tady trend, který jako je skvělý naprosto, už skoro všichni chceme jíst kvalitně, jako dobře, jako jo. Teď je jenom otázka, že ne každý na to máme třeba možnosti, čas, vlastně znalosti. To je jiná věc, jo, že někoho zlákají potom takové ty tvrzení třeba i odborníků, reklamní tvrzení odborníků a tak dál. Takže to je jiná věc, ale každý, když se zeptáš, nikdo nechce jíst blbě, jako jo. Nikdo nechce jíst něco nekvalitního, špatného, jako ta kvalita začíná mít smysl, jako vyhledáváme, je tady ten trend těch nákupů, těch farmářů, třeba ty trhy různé, komunitní nákupy. Takže to je úplně
úplně perfektní. A co se týče vlastně takových těch možná jednotlivých směrů, tak oni jsou vždycky takové nějaké vlny, že jo? A teď je takový jako hodně populární možná, nebo renesance nízkosacharidového stravování, takže hodně lidí zkouší. Na druhé straně je to trošku pochopitelné, protože vlastně po takové té hysterii protitukové ze 70. 80. let minulého století, která byla úplně nesmyslná vlastně, jako daná špatnými výzkumy, zaplacenými výzkumy, zájmovými skupinami, tak vlastně tato hysterie, která nám zakazovala mazat si máslo, ale měli jsme si mazat margaríny, že jo, na chleba místo na sádle smažit na maslo, šicovém oleji a podobné nesmysly. Odtučněné jogurty. Přesně, tak plné cukru. Takže tahle hysterie, protože my jsme zásadně snižovali tuky na doporučení těch expertů, jenže my místo tuku nemůžeme jíst vzduch, takže my jsme začali více jíst cukry samozřejmě. A ta nás dovedla vlastně tato celá hysterie do přejídání se cukry, sacharidy, i v podobě nejenom kostek cukru, ale třeba že jo, právě těch rohlíků, koblih, což jsou zase jenom cukry. A tedy epidemie, abych řekla, nemocí, které souvisí s nadkonzumací cukru, protože ten cukr má určité hormonálně enzymatický vliv těla, jo, to nejde ani běháním odběhat, jako jo, to je tam zkrátka nějaký vliv. A ty nemoci, které s nadprodukcí jsou, nadkonzumací souvisí, jsou nejenom nadváha, ale je to takzvaná inzulinová rezistence a s ní souvisí cukrovka druhého typu, nemoci srdce a cév, dneska Alzheimerova demence víme a mnohé další potíže, vlastně to, co nás nejvíc dneska trápí. Takže jestliže většina z nás začne trošku omezovat cukry, já neříkám, že všichni musíme jíst přísně nízkosacharidově, ale nikdo nepotřebujeme doslazovat nějak, jo, nebo přeplácávat se produkty třeba bílé mouky. Kdyby si měla být vizionář, a ty vlastně trochu seš, tak jak myslíš, že se to bude vyvíjet dál? Já zaprvé... Teď trošku seš si byla, víš, ne? já jsem zaprvé tenhle zájem těch lidí bude, protože čím více nás bude zkoušet to kvalitní jídlo, budeme to jíst, tak tím více nám to bude chutnat. My budeme nadšení, jako jo, tady od toho, kdy se tvrdilo a bylo takové nějaké přesvědčení, že zdravé jídlo je nechutné. Tak jsme se posunuli k tomu, čím dál víc lidí po té, co ochutná, zjistí, že je to naopak super chutné a že je to to nejlepší, co může jíst, nejenom že to dobře chutná, ale cítí se potom dobře, že jo, prospívají potom. Takže tam už se posouváme, to je jeden takový směr, kam půjdeme. No a ten stejný směr půjdeme díky tomu, že vlastně naše zdravotnictví si nemůže dovolit takto pokračovat. My nemáme na to léčit nemoci životního stylu vlastně, protože máme čím dál dražší léky, zákroky, jako my jsme schopni, ale nemůžeme to ufinancovat jako tímto směrem, když většina z nás bude nemocná, protože je špatný a nehýbe se. Takže já si myslím, že i ten stát bude muset konečně začít trochu víc investovat do té primární prevence a trochu víc vlastně tlačit ty lidi, aby jako byli zodpovědní za své zdraví, aby zdravě jedli. Mně nedává vůbec žádný smysl, aby jsme třeba v nemocnicích nabízeli lidem a obklopili je tam bufetama, automatama s nezdravýma potravinama, které mnohé z nich do toho stavu a do té nemocnice přivedly. Takže ono dneska se to ještě tak nějak jako tomu vysmívají i mnozí odborníci. Ale já jsem si jistá, že tomu státu vlastně a vyspělým zemím na celém světě nic jiného nezbyne, než tento směr také začít jako jít. Já jsem si teď vzpomněla na hrůzný jídelníček v porodnici pražské, kde se narodily mé dcery, co kojícím matkám bylo předkládáno. Právě to bylo založeno na rohlících. No, kdyby jenom, Moniko, já teď, jak jezdím s těmi kolegy a dělám ten projekt, tak já jsem byla možná v 15-20 nemocnicích, že jo, jsme detailně viděli jídelníčky, viděli jsme ty sklady, co tam je. A jako jednoznačně i za současné peníze to dělá to mnohem, mnohem lépe. A já vlastně teď i děláme s kolegy celoevropskou rešerši, jak to je v západě. Jiných zemí jako a jde to mnohem jednodušeji a lépe. My to máme jako dneska, když to velmi zjednoduším nastavené, takže tady máme nutriční terapeutky, které přesně na ty gramy spočítávají, co ten pacient má jíst, protože u nás je to přesvědčení, že výživa je nesmírně komplikovaná záležitost. A ten jako pacient hlupák si to přece nemůže jen tak jako vybrat. Že? Takže my mu to velmi přesně spočítáme, sestavíme jako to, jak to chutná jde na druhou kolej. Je to jenom nutričně přesně, jak to má být. A to ještě můžeme velmi pochybovat a debatovat o těch pravidlech, jak jsou nastavené. Ale nás s tím většinově nesouhlasím, ale OK. Je to tak, není to nic moc chutné často, pacient to nesní, dojí se nám v bufetě nemocničním toho nejhoršího, ale systém je naprosto spokojený a my to všichni platíme. Takže jde to mnohem, mnohem lépe. Margit, děkuji za tvou energii neutuchající a ať se daří dál a ať děláš pro nás, kteří bychom rádi ty skutečné potraviny, pořád takové dobré věci. Díky, Moniko, za pozvání. Děkuji. Hostem pořadu Zpátky k jídlu byla výživová specialistka Margit Slimáková.